Biotopové stromy. To jsou ty stromy, které jsme říkali, že v tom porostu zůstanou navždy, nikdy se nebudou kácet. Proto i ta značka, když se vlastně vyznačila ten první zásah, tak už jsme věděli, že tento strom nikdy nebudeme kácet, zůstane tady navždy jako takzvaný biotopový strom. Zároveň vlnovkou značíme opravdu ty biotopové stromy, tak jak říká náš program Biotopové stromy, které jsme vyhlásili za Lesy České republiky. Myslím si, že když se tady všichni stojíme pod tímhle tím stromem, tak to, proč je biotopový, je jeho majestátnost. Je to strom, který se vymyká svými dimenzemi těm ostatním stromům v porostu. Zároveň má velice košatou korunu, atypicky, a zvrásněnou kůru. To, proč ho tady necháváme, je proto, že v koruně, tak jak je košatá, tak mají v svůj životním prostoru nejvzácnější ptáci, datli, mají tam úkry, jsou tam chráněný před dravcema. Zároveň v těch praskenách kůry se může uchytit spousta dalšího hmyzu. Proto ty stromy tady necháváme. Ty stromy tady zůstanou v podstatě svému osudu. Oni se časem začnou rozpadat, tak jak teďka jsou životním prostorem pro ptáky. Až začnou hnít, padat, budou životním prostorem pro rostliny, houby a ostatní hmyz. Takže ta jejich funkce je opravdu ve širokém spektru a je značně dlouhodobá. Do konce tohoto roku budeme mít vytipováno zhruba 10 000 těchto stromů na území České republiky a do dalších 2 až 3 let chceme těchto stromů mít takto vyznačených zhruba 40 000 a je to jenom základ, kterým chceme pokračovat.